Jsem říkala Mani, že mi dají ve sportce, tak tě neslyším, mamko. Trošku uklidím, potom dám chlody. Jak se snaží oblíkat, no už asi půl hodiny. Já vlastně ho dost. Ne, já se nesměju tobě, Šimonko, oblíkej se dál, v pořádku, pokračuj. Je hodně těžké, ale už půl hodiny, vole. Nejde mu to. Nejdeš domů dneska, máš smůlu. Oblíkej se. Co, už jsi oblečený, už jdeme? Na diskotéku? No oblíkej se, honem. Jsi mu dala lístek. No oblíkej se, honem. Jsou zalohované lahve, máte z toho vína? Nevím. Neví. Už jsi oblečený? Asi ne. Už nic, jo? Spadl.